Čau, tady profa a dneska si uděláme lívance. Tak můžeme jít na to. Nejprve si vyčleháme sníh. Trošku nám to vylítlo, ale pro video se musí udělat všechno. Soráč. Teďko si toto smícháme. Kypřící zle hrášek se zaplaval. Teď tam nasypeme hrnek mouky. Dva hrnky mouky vlastně. Když se daří, tak se daří, a když se nedaří, tak se holt nedaří. Proč lívance dělám mixerem, tak to je kvůli tomu, že jsem línej.
A teď jen ozdobit. Takže dávejte lajky a věřte lajky a dejte odběr. Budu za to hodně rád. Tak, čusák!